Novýho konečně hospodskýho. Čo? A to je úplně to naučení, vole? Pusти se do sebe, kurňa. Naučení, vole, ne kurva na naučení. Tady máš Jubrovský. No. Už se nám to začíná pěkně plnit. Pijte, hodujte, dokud to jde. Hodně mlíčka, celý kilo. Na jednu stranu, no. Že jste krví na to prostě tak odhrnuli. Já teď si budem dívat se na čelistí, přijde, jo. V toho klubu znova je zešení. Ty samý holky, no. No, nám to nevadí. Jak to? Koukáme na prasátko. Já koukám na tebe. Tak koukej, jo. Kuku. No. Další. Dneska máme sluneční tady. Všechno ještě bourá dřevo. Topí jako vítr. Ivašku, kolik máš prstů? Nevím. Ty umíš počítat nebo co? 10, 11. Výborně. Tak jeden máš navíc, můžeš to zkoušet. Dál. Neudělal jsi to trochu moc? Máš to pokoj. Nebo za Kube taky hodně. Bude trhat. Rubešku, raz, dva, tři. Teď jsi šikovnej kluk. Máš pivo?